Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dnes podíváme na knížku Zeď, což je povídka, respektive soubor povídek či novel od Žána Paula Sartra. Poprvé to bylo publikované v roce 1939. A podle mě to není úplně známá knížka, ale když jsem si dneska ráno procházel komentáře u několika posledních videí, tak žádost u tuhle knížku měla nejvíc lajků. Tak teda řeknu něco o ní i když je dost možné, že prostě jenom nějaká třída nebo facebooková skupina se smluvila, že to budou olajkovat, ale co už. A konec konců proč ne, že jo. Sartrovi jsem se sice už věnoval v souvislosti s jeho existenciální filozofií, ale ještě jsem nerozebíral žádné jeho literární dílo. Přestože to je skoro nositel Nobelovy ceny za literaturu. Říkám skoro, protože ji sice dostal, ale odmítl ji převzít, což je ale ve výsledku jenom gesto. A nic to nemění na tom, že mu akademie tu cenu přišknula. A jelikož jsem už dělal o Sartrovi jednu samostatnou epizodu, nebudu opakovat informace o jeho životě ani vykládat jeho filozofii, jak ji znám především z díla Bytí a nicota, a budu se teda věnovat výhradně jeho proze Zeď. A tohle dílo tedy vyšlo v roce 1939 a hned na začátek musím ujasnit jeden problém. Asi sice, že nevím, jestli jste po mně chtěli přímo povídku Zeď, a nebo stejnojmený soubor povídek. Takže udělám kompromis, podrobně rozeberu povídku Zeď, a u ostatních textů ze stejnomené knihy aspoň projdu děj a nějak stručně se k tomu vyjádřím. A ze které reflektuje především španělskou občanskou válku a obecně nástup fašistických diktátorských režimů. A pokud bych chtěl mluvit o celém souboru, tak ten se stává z pěti dalších povídek či kratších novel. Nebo ne z pěti dalších, z pěti, včetně zdi. No, takže první se jmenuje přímo Zeď, to už víme. A další jsou Místnost, Herostrates, Intimita a Mladí šéfa, nebo mladí vůdce se to někdy překládá. A pokud jde o úvodní, a řekl bych i ústřední povídku, zeď, tak v ní sledujeme ze španělské občanské války tři muže odsouzené na smrt. S tím, že jeden z nich jménem Pavlo Ibieta je zároveň vypravěč a celé jednání teda nahlížíme jeho očima a známe jeho myšlenky. Převážně vidíme jeho myšlenky, samozřejmě. Zároveň to je lehce neobvyklý autodiegetický vypravěč, protože příležitostně reflektuje i myšlenky ostatních postav. No, na jednom místě třeba říká, a tady to bude muset střihnout. No tak, cituji. Nejméně hodinu se už ze mě řinul pot a já nic necítil. Neuniklo to ale tomu belgickému ničemovi. Viděl, jak mi po tváři stékají kapky a říkal si. To svědčí o téměř patologické hrůze. Konec citace. Takovou práci mi dali ty tři věty. A tohle je relativně neobvyklý vyprávěcí postup. Jo? Že on říká, ten vypravěč, že ten lékař si říkal, to svědčí o téměř patologické hruze. Jakkoliv samozřejmě můžeme hádat, že vypravěč si jenom domýšlel, co si ta druhá postava myslí a jelikož je to vyprávění spíš nějakého vnitřního monologu, tak takový vypravěč samozřejmě nemá potřebu vysvětlovat sám sobě, že si něco jenom myslí, že se to domnívá, že to není objektivní pravda. A kromě tohohle je zajímavé i postavení vypravěče v tom smyslu, jak hodně subjektivní. Takže vlastně můžeme pozorovat v přímém přenosu, jak reaguje na své okolí a projevy vlastního těla. No teda bych využil nějak ještě jednou tu citovanou pasáž, kterou mi dal takovou práci citovat. Tak on nejprve po oznámení rozsudku pozoruje, jak jeho spoluvězně ztrácí nervy. Jo, jsou bílí a spocení, ačkoliv je zima. A on sám se ale říká, že je v pohodě a nemá ze smrti strach. Nicméně v zápětí si uvědomí, že i on se nepřirozeně potí. Takže zkrátka tady opět díky tomu ich formovému nebo autodegetickému vypravěči máme zkrátka úplně jiný náhled na ten příběh, než kdyby to vyprávěl nějaký vypravěč R-formový nebo heterodegetický, jakkoliv mu chcete říkat. Každopádně nebudu už šťourat do nějaké podrobnější naratologie víc než je nutné, ale při vlastní četbě si můžete podobných věcí všímat. Všímat si toho, že když, vypravě, nebo když autor nechá příběh vyprávět jednu z postav a nikoli jenom nějakého neosobního vypravěče, čeho všeho tím může dosahovat. Jo, že nás třeba nutí se zamyslet nad tím, jestli když on zná myšlenku toho, té jiné postavy, jestli jako si máme myslet, že on překračuje nějak limity toho ich formového vyprávění, nebo jestli si to jenom domýšlí a podobné záležitosti. Tak. No a dál jsem chtěl říct, že pokud vám celá ta situace ze začátku povídky něco připomíná, lidi čekající na smrt. Tak vám zcela správně připomíná kamisovo dílo Cizinec, no, které se taky řadí k existenciální próze a sledujeme v něm mimo jiné i poslední hodiny muže odsouzeného k smrti. No, jakkoliv u kamise je to skutečně zločinec, zatímco tihle tři jsou spíš asi oběti politiky a odpůrci fašismu. S tím, že jeden z nich je možná úplně nevinný. A docela k ním tedy pošlou nějakého belgického doktora, s tím už jsme se setkali v té citaci, jelikož žádný z nich nemá potřebu nechat si převolat kněze. A nejdřív si vypravěč myslí, že to má být nějaká si útěcha, že jim má dělat společnost a rozptýlit ty od nepěkných myšlenek, ale velice rychle se ukáže, že lékař má spíš zkoumat právě jejich fyzické reakce. No, pokouší se jim měřit tep a podobné věci. No a chlapci se ho pokouší ignorovat, baví se spíš mezi sebou, ovšem nehrajou si na hrdiny, nevzpomínají chlapácky na to, kde se s kým vyspali a co v životě dokázali, ale skoro výhradně řeší fyzické i psychické pocity spojené s vlastní nadcházející smrtí. No, spekulují o tom, jak dlouho budou umírat, bojí se, že vojáci nezabijí hned první salvou a že budou víc trpět, nebo dokonce se bojí, že je přejdou kamionem, protože prý ty fašisti šetří munici. A dokonce zmiňují, že už teďka dokážou cítit bolest, že cítí ty kulky ve vlastním těle. Což nevím, jestli má být metafora, nebo k něčemu takovému skutečně může dojít v takové situaci, ale dovedu si představit, že asi ano. A mimochodem jeden z těch vězňů, ten Tom, dokonce zmiňuje, že se snaží myslet na to, co bude potom, na smrt, ale nedokáže to, protože ten strach z bolesti je silnější. Což je opět celkem neobvyklé, že? Samozřejmě my, jakožto čtenáři Karla Hinka Máchy, podobné téma taky známe i z naší národní literatury. Nicméně ve Vilémově případě to je naopak, že? V máji. Skoro žádná zmínka o nějakých fyzických reakcích, ale za to spousta úvah o tom, co se nic nazývá. No a další důležitý motiv je pak ten, že vypravěč se vnitřně vymezuje proti svým spoluvězním. No, Připadají mu protivní, zbabělí, užvanění, i když si uvědomuje, že jakkoliv spolu předtím neměli nic společného, mají teď všichni tři stejné pocity a stejné fyzické reakce. No, slovy vypravěče je spojuje jenom to, že mají společně zdechnout, ale ve skutečnosti on ví, že je spojuje úplně všechno. No. no a v celé té situaci, plné potu a moči a Vzájemného konejšení i hádek, pak působí velice nepatřičně právě ta zmiňovaná postava lékaře, kterou ostatní víceméně ignorují, je jim protivný, sám tam očividně nechce být, a jakoukoliv jeho akci si vězni vykládají jako něco nepřátelského, i když to je nejspíš nespravedlivé vůči němu. A to je mimo jiné dané i tím, že k němu zkrátka nepatří. Právě v tom smyslu, že k němu vypravěč opakovaně odkazuje jako k tomu živému, jo, jako k tomu, kdo se nepotí, protože je zima a poté tedy nějakou extrémní reakcí, která náleží jen těm, tak říkajíc, mrtvým. No a tahle nepatřičnost je pěkně patrná třeba v momentě, kdy se jeden z vězňů pomočí, no ačkoliv tvrdí, že nemá strach a očividně tomu i sám věří. Ovšem zatímco reakce vypravěče je něco ve smyslu podívej se na sebe ty prase, zachovej si důstojnost, a tak lékař se ho zeptá, jestli není nemocný. Což je tak zhruba nejhorší věc, jakou můžete v takové situaci říct. A je z ní krásně vidět, jak lékař jednak nezapadá do té skupiny. Jednak je ta situace trapná i pro něho samého, takže pokládá svou typicky lékařskou otázku, jakkoliv je v dané situaci absurdní. Jakkoliv, já mám od minulého videa zakázáno říkat jakkoliv, pardon. A ve zbytku videa, nebo ve zbytku videa, ve zbytku povídky pokračuje Sartre ve zkoumání všech možných myšlenek a pocitů lidí v takové situaci. No, vypravěč mimo jiné zvažuje, zda by měl jít spát nebo ne. S tím, že na jedné straně je argument, že by se tím připravil o těch několik málo hodin, co mu ještě zbývá. Na druhé straně ale otázka, zda má těch několik hodin psychického utrpení nějaký smysl, nějaké pozitivum. Na jedné straně je argument, že by pak mohl být při samotné popravě ještě otupělý po probuzení. Na druhé straně obava, že se mu budou zdát děsivé sny. Respektive, že si tu popravu prožije nejdřív na nečisto. S hrůzou se probudí v domění, že to byl jenom zlý sen v zápětí zjistí, že to sice byl zlísen, nicméně tak se ho dá ještě jednou a pěkně naživo a při plném vědomí. No a tak to pokračuje dál. Nemá si smysl, abych vyjmenovával všechny pocity a myšlenky, které si člověku v takové situaci honí hlavou a které popisuje podle mě velice mistrně i Sátru vypravěč. A ale ještě myšlenku, která mi opět vyvolala vzpomínky i na některé české autory. Konkrétně jsem si vzpomněl na povídku Domek od Jana Čepa. Protože v jeden moment vypravěč řekne, že i kdyby mu teďka náhodou přišlo oznámit, že dostal milost a může jít domů, nic by se pro něj nezměnilo. No, protože konečně přijal a pochopil hrůzu konečnosti. Jo, a je už vlastně jedno, jestli bude čekat 3 hodiny nebo 30 let. A opět můžeme spekulovat, že by takový názor v případě propuštění mohl hodně rychle změnit nebo přehodnotit. Ale na tom zkrátka ne nezáleží. Jo, důležitější je znovu nějaké zachycení uvažování člověka v extrémní situaci. Hmm. A další věc z těch různých pocitů či myšlenek, která mě zaujala, byla ještě situace, kdy nejmladší z vězňů začne panikařit. břečí brečí a křičí, že nechce umřít, no, což vyprávěč odběde tím, že ho nemá proč litovat. Protože to je vlastně obraný mechanismus. Že mysl se věnuje tomu nářku, namísto toho, aby se nejmladší vězeň, stejně jako dva starší, topil ve vlastních myšlenkách a v marné a tím je ponižující snaze zachovat si nějakou důstojnost, alespoň před sebou samotným. Že? Každopádně v závěru povídky, ale přeci jen už přestaneme pouze sledovat ty nějaké fyzické a psychické reakce a přijde nějaký plot twist. A zatímco ty ostatní dva vězně, teda ty fašovní, odvedou někam na dvůr a s největší pravděpodobností je tam skutečně zastřelí, tak vypravěče ještě chvíli si chtějí nechat a pokoušejí se z něj dostat informace o tom, kde se ukrývá jeden z jeho anarchistických přátel. No, s tím, že mu za tu informaci samozřejmě slíbí život. No a v tenhle moment dostane celá ta povídka podle mě naprosto neočekávaný a abych pravdu řekl tak na prvním přečtení podle mě úplně praštěný závěr. Protože vypravěč, věrný své úvaze o tom, že je mu už jedno, jestli zemře teďka nebo až za těch 20 let, a tak on se zkrátka rozhodne toho svého přítela neprozradit a z věznitelů se začne dělat srandu. Podle mě celkem očividnou. No, říká, ukazuje, že tam někde běžela krysa, jednomu z těch věznitelů řekne, že vypadá blbě a měl by se oholit kníra. A když se ho znovu zeptají, kde se ukrývá kolega, tak si vymyslí takový prank a řekne jim, že je ukrytý na hřbitově. Buď v márnici, nebo v některém z hrobů. S tím, že mu přijde prostě jenom vtipná ta představa, jak budou vojáci několik hodin běhat po hřbitově a otevírat jeden hrob za druhým. Myslí si nejspíš, že mu to ani neuvěří a prostě mu řeknou, ok děláš si z nás srandu, nemůžu tě zastřelit. No Problém ale je, že se za několik hodin dozví, že jakousi schodou okolností se jeho přítel na hřbitově skutečně ukrýval a zemřel po se s vojáky. No a můžeme spekulovat o tom, jestli je skutečně možné, že došlo k tak neuvěřitelné náhodě, nebo jestli vypravěč ve skutečnosti třeba věděl, nebo měl podezření, že se ten jeho přítel na hřbitově ukrývá. jo, jenom to sám sobě nepřiznal a ve vlastních myšlenkách si tím jenom ospravedlňoval svoji zradu. Jo? Ale opět to asi nemá moc smysl řešit. Nemáme žádný způsob, jak se dozvědět pravdu. Prostě vypravěč nám řekl, to, co se nám řekl. Řekl nám, že si skutečně myslel, že to je jenom vtip a že je ukrytý někde u svého bratrance, nebo jak to tam bylo. No? I když čistě na základě pravděpodobnosti mi přijde pravděpodobnější ta možnost, že zkrátka on jenom sám sobě nějak obhajoval to, že zradil kamaráda. No. Ale opět, nevíme to jistě. No. Co ale můžeme řešit, je nějaká myšlenka, která se v tom díle skrývá. Protože jedna věc je zkoumání pocitů člověka odsunzeného na smrt. No, celá tato situace je podle mě v povídce popsaná velice chytře. Sartre podle mě dokázal jít mnohem hlouběji, než kam se běžně při úvahách o vlastní smrti dostaneme sami. No už proto, že takové naše úvahy nejsou nikdy dostatečně aktuální. A to ani v případě, kdy nám třeba diagnostikují nějakou neléčitelnou nemoc. V takovém případě, na rozdíl od popravy, přeci jenom nevíme přesný čas. Vždycky máme naději, že si dožijeme oh, ještě příštího měsíce, no, příštího týdne aspoň. Že na poslední chvíli přijde nějaký lék, který nás zachrání nebo nám aspoň prodlouží život. Mimochodem opět tohle není moje úvaha, tohle, že tohle řeší už dost jeský videotovi. No, nicméně kromě popisu podobných pocitů je kniha zajímavá především tím vypravěčovým prozřením. Tím, že si díky vlastní extrémní situaci skutečně uvědomí a prožije svou smrtelnost. Že si uvědomí, že ten belgický lékař v jejich celé ve skutečnosti není živý, jak si myslel na začátku. Že je odsouzený na smrt, stejně jako oni tři vězni. Uvědomí si konečnost a tedy i marnost své vlastní existence. A tohle, milé děti, tohle je francouzský existencialismus ve své nejčistší formě. No. Ostatně si myslím, že Sartre odmítl přidělit vězňům kněze, na rozdíl od kamisova cizince, a namísto toho jim dal jenom doktora, aby tak je i nás ušetřil nějakých úvah o posmrtném životě a rozhovorů zaměřených na to, zda vězni vedli počestný život, či to byli hříšníci. A namísto kněze dostaneme jenom doktora, který nám dovolí věnovat veškerou pozornost jak fyzickým reakcím, nebo fyziologicky mi je lepší slovo, co já vím. A taky myšlence o potenciálním zániku všeho a všech. Včetně právě doktora, který sice ještě může 20-30 let žít, pomáhat lidem, třeba i nějak prospěšně využít ty informace, které získal, pozorováním těch našich třech odsouzenců. Navzdory tomu všemu se ale i doktor že jo, pouze plazí k neodvratnému zániku a k propasti do věčné neexistence. Abych použil ten patetický existenciální slovník. A mimochodem tady můžete namítat, že tohle přece není nic nového. Že stejná témata, že už jsem to říkal, řeší to Mácha, Čep, Dostojevský, Nietzsche částečně a nejspíš tisíce dalších filozofů a spisovatelů a miliardy běžných lidí po celém světě. Nicméně Sartre, později Kamy, myslím, drží prvenství aspoň v tom smyslu, že zdůraznili absurditu toho všeho. Že se kdo ví, jak nepokoušeli přijít nějakou utěchou. Ale spíš jim šlo o to, aby lidi tenhle problém pochopili v celé jeho závažnosti a absurditě až grotesknosti. Jakkoliv se později museli především ve své filozofii vypořádávat s některými následky takového přístupu k životu. Museli vymyslet, jak zabránit tomu, aby existencialismus jenom nesplynul s nihilismem. Museli se vypořádat s otázkou, již kami otevírá svůj místu s Osisifovi. Tedy otázkou, z jakého důvodu bychom vlastně neměli spáchat sebevraždu ve chvíli, kdy si uvědomíme absurditu své vlastní existence. No a samozřejmě tyto tyhle úvahy jsou nutné nebo nezbytné jenom pro existencialisty samé. Pokud jste věřící nebo zastáváte jiné filozofické hodnoty či směry, tak vás podobné úvahy buď nemusí trápit, anebo pro vás nemusí mít tak zásadní hodnotu jako pro filozofie existence. Hm. pokud jste křesťani, můžete se prostě věnovat tomu, jak máte žít, abyste došli věčného spasení. Pokud jste komunisti, můžete najít smysl života v budování spravedlivější společnosti, kterou tu zanecháte budoucím generacím. Pokud jste postmodernisti, můžete se bavit tím, že dokazujete, že všichni ostatní nemají pravdu a dělat si z nich srandu že plýtvají život hledáním odpovědí na otázky, které nemají žádnou odpověď. Každopádně tohle všechno, co jsem dosud říkal, je myslím to, co byste si z četby zdi měli odnést jako středoškoláci. Na tohle se vás nejspíš budou učitelé ptát, respektive budou to chtít slyšet, pokud se vás zeptají po hlavní myšlence díla. No, my ale můžeme u textu první povídky ještě chvíli zůstat a podívat se na některé další širší interpretace. Třeba, že méně snadno obhajitelné a více spekulativní. No a v první řadě se můžeme domnívat, že Sartre vybral své tři postavy tak, aby vlastně zdůraznil jejich bezvýznamnost. V podstatě se dozvídáme jenom v náznacích, o koho se jedná, jaké bylo jejich provinění, zda nebyli nevinní dokonce i v rámci fašistického Španělska, ten nejmladší z nich, Juan, myslím, se jmenuje, tak ten vlastně celou dobu tvrdí, že on vlastně nedělal vůbec do politiky a že to byl jeho bratr. Nevíme, jestli to je pravda, nebo jestli se s tím jenom pokoušel zachránit život, to je všechno jedno. Jo, ale s tím, že tato bezvýznamnost těch postav může právě v pozici s potenciálně užitečným doktorem sloužit ke zdůraznění té myšlenky o bezvýznamnosti veškerého lidského konání. Jo. A kromě toho může být důležité také to, jak velký důraz klade Sartre na fyzickou stránku celého procesu. A tím nemyslím jenom popisování toho, jak se vězni nepřirozeně potí, či se nevědomky pomočují, ale spíš proces, při kterém vypravič uvažuje o vlastním těle, jakožto o pouhé další iluzi života. Jo, o tom, že tělo nám pouze dává pocit nějaké kontroly, i když ve skutečnosti nemáme kontrolu ani nad vlastním tělem, které nám obvykle připadá jako nějaká jediná jistota, že je jediný nástroj, pomocí kterého můžeme nějak navigovat vlastní pozice ve světě. No ale když nemáme kontrolu ani nad vlastním tělem, jak pak můžeme mít kontrolu nad čímkoliv jiným? Ostatně ve vidíme v přímém přenosu přesně tohle. Postupný proces ztráty kontroly nad vlastním tělem, kdy nám kůže přestává dávat signály, že bychom se měli zahřát. Močový měchýř nám přestává dávat signály, že bychom si měli dojít na záchod. Oči nechtějí klesnout, protože tak jako tak víme, že spánek už nebudeme potřebovat. A když bychom tuhle interpretaci ještě rozšířili, jakkoliv já osobně bych tak daleko nešel, tak bychom mohli uvažovat i nad tím, že zeď má i některé politické nebo ideologické konotace. Samozřejmě kromě nějaké kritiky fašismu, to je naprosto očividná. Ale tím svým myslím to, že ve fašistických režimech, v Japonsku, Německu, Itálii, Francii, že nebyli lidi chápaní, jako žijící a svobodně myslící tvorové, ale pouze jako tělesné schránky. Jejichž existence se omezuje pouze na jejich společenskou funkci a jejichž poprava není viděná jako nic víc, než odstranění nějakého nežádoucího elementu z těla společnosti. Podobně jako může lékař odstranit tumor nebo jenom materské znamenko nebo bradavici. Zdravím docenta profesora Tečku. No, s tím, že v takovém případě se nad tím nikdo nezamýšlí, jelikož bradavice nedokáže uvažovat a vážit se vlastní existence. Stejně jako nemá možnost přemýšlet o své budoucnosti nebo roli ve světě. Jo. Ale teda, že postupný rozklad vypravičové mysli můžeme chápat jako rozpad myšlení celé totalitní fašistické společnosti. Jako proces dehumanizace, odebrání lidskosti, který stál, stojí a bude stát za neprostou většinu politických zločinů. Jo. Pouhým podvědomím či pouze verbálním rasismem počínaje a genocidou končí. A otázka je, jakou roli v takové situaci by Sartre ve zdi přičítal také svobodné vůli člověka. Že? A mám skoro pocit, že ani na, nad ní, na ní se mu moc nechce spoléhat, Jakoliv je to zvláštní, známe-li existenciální filozofii. Ale zkrátka z, z textu s nimi přijde, že svobodné vůli žádnou velkou roli také nepřičítá. Z toho důvodu se podle mě rozhodl zakončit povídku tak nelogicky a snově. Jo, že chtěl ukázat, že ani vypravěčovo rozhodnutí zemřít a zachránit tím svého přítele. Ve výsledku neměl žádnou roli. Na toho, aby lešácky odešel, nechal za sebou aspoň relativně podařený forek na účet svých fašistických vrahů. Jo. Všechno skončilo přesně obráceně, než jak on chtěl. Nemluvě o tom, že byl odsouzený k tomu, aby žil. Ovšem už s vědomím zbytečnosti vlastní existence a s tím, že v sobě během domněle poslední noci dokázal zabít veškerou lidskost. Zbavit se citových vazeb na své přátele i na svou milenku. A opět asi zůstává na vaší vlastní interpretaci. Zda chcete podobné úvahy aplikovat už v rámci jednotlivých lidí, nebo šířeji jako metaforu bezvýznamnosti člověka tváří v tvář diktátorskému nelidskému režimu. Osobně bych byl pro nějaký kompromis, tedy že Sartre to zamýšlel spíš na individuální úrovni, což ale neznamená, že na ní nemělo třeba i podvědomý vliv, vědomí toho, v jaké době žil a tvořil. No, a poslední, co bych chtěl si zmínit, je samotný název povídky protože ten myslím ani z jejího textu není očividný a je myslím relativně mnohoznačný, jak už to tak z názvy knížek bývá. Aspoň těch slavných. S výjimkou babičky. Tam se autorka z názvem moc nevyhrála. No a tady nejvíce očividná a nejméně zajímavá konotace názvu by byla zeď, u které mají naši tři vězni být zastřelení. Tak to můžeme chápat na povrchní úrovni. Kromě toho ale můžeme chápat ze číři, jako metaforu čehokoliv, co stojí mezi námi a nějakým naším cílem. Případně pak metaforu něčeho, co nás chrání před nějakým vnějším nebezpečím. Můžeme ji chápat jako bariéru mezi životem a smrtí. Jakkoliv to zrovna v případě téhle povídky, taky vidím jako dost ploché vysvětlení. No a hodně po povrchu a hodně doslovně pak chápu zeď jako taky symbol něčeho, co odděluje živého lékaře od mrtvých odsouzenců. No kteří ani navzdory společnému osudu nemůžou najít společnou řeč mimochodem. A pokud bychom chtěli jít více do hloubky a zároveň více spekulovat, můžeme uvažovat třeba i o tom, že zeď značí bariéry, které nám brání skutečnému pochopení vlastní smrti. Podobně jako když jeden z těch vězňů, Tom, říká, že si dokáže živě představit, jak leží na zemi roztrhaný kulkami, ale že samotný koncept smrti jakožto nebytí si představit nedokáže. Že na to lidská mysl prostě není stavěna. Podobně jako může být zeď manifestací pevné hranice mezi čímkoliv vědomým, zcela jeho pomývostí a mezi materiálními pojmy, jako je třeba naše fyzické tělo, na které je kladený ve zdi tak velký důraz, s tím, že ale ve výsledku mají tělo i mysl, matérie i idea stejnou hodnotu, či spíše nehodnotu, v tom smyslu, že v okamžiku smrti zanikají. Nebo materie, to zaniknutí trvá něco déle, že Víte, jak to myslím. A tohle je, myslím, takové nějaké nezbytné minimum, které byste teda měli asi o Sartrově zdi znát. A ještě teda stručně řeknu děje ostatních povídek z knihy Zeď, když už jsem to na začátku slíbil. Očividně už nějakých víc než 20 minut jsem mluvil jenom o jedné povídce. Kdybych měl takhle podrobně mluvit o všech těch povídkách, tak to video bude mít hodinu a půl. Takže jenom děje. Takže druhý text se jmenuje Místnost a sledujeme ženu, která se roky stará o svého duševně nemocného manžela, Přestože si ji rodina snaží přesvědčit, aby ho poslala do ústavu. Ale tak pointou povídky je to, že se žena rozhodne, že ho radši sama zabije, než aby dovolila jeho internaci. Třetí je povídka Herostratos, což byl ten pán, jehož jméno bychom všichni měli povinně zapomenout, protože proslul jen tím, že zapálil Artemidin chrám v Efezu, čistě proto, aby se na něj nezapomnělo. Naše dějepisářka na Gimplu nám jeho jméno odmítla říct, <laughs> navzdory tomuto jméno všichni známe. Že? No a ve stejnou jméné povídce, tedy protagonista, je stejně bezvýznamný jako ten náš antický žhář. A je to podivín, misantrop, hnusí se mu i jakýkoliv fyzický kontakt s jinými lidmi. V podstatě je to ukázkový incel. A jako správný incel o tom, že zabije hodně lidí. Aby jim ukázal, že když nemůže mít dobrý život on, nemůžou ho mít ani oni. Hm. Nakonec ale realizuje jen takovou demoverzi, té své vytoužené střelby na veřejnosti. Zabije jednoho náhodného kolem a když je pak zahnaný do kouta, respektive na toaletu, tak nedokáže zabít ani sám sebe a vzdá se policii. No, ve čtvrté povídce, <coughs> Intimita, tam zase sledujeme nefunkční manželství dvou relativně mladých lidí. A jelikož paní Lulu si myslí, že má nápadníka, navíc si přemluvá kamarádka, aby ten nefunkční vztah ukončila, tak nakonec jednoho dne skutečně manželovi uvaří oběd a nechá mu ho doma s dopisem na rozloučenou. No, a stráví sice nějaký čas se svým novým milencem, ale postupně se zamýšlí nad svými různými společenskými rolemi, tedy rolí manželky, kamarádky i milenky. A dochází k tomu, že jsou všechny ty role zbytečné, že zkrátka není žádná paní Bulvaryova. Zároveň ale nemá ani dost cíle na to, aby se kompletně osamostatnila, takže se nakonec vrátí k manželovi a pokračuje v udržování zbytečného a nenaplněného vztahu. No, a poslední povídka se jmenuje Mládí vůdce, či překladu, který jsem četl já, mládí šéfa. A jde v ní o příběh chlapce Luciena, syna z bohaté rodiny, který se celé dětství i mládí snaží nějak najít vlastní identitu. V podstatě sledujeme celý jeho vývoj od útlého dětství, od nějakých čtyř let až po hranici dospělosti. S tím, že on sám začíná postupně chápat, že s ním je něco v nepořádku. Jen pořádně neví, co. Podle mě vykazuje znaky psychopatie, ale co já o tom vím. A on zkouší různé metody, jak pochopit sebe samého. Čte Freuda, prokleté básníky, zkouší cestovat, experimentuje s vlastní sexualitou, respektive homosexualitou, a nakonec se skutečně najde, když se přidá ke skupině francouzských nacistů a na ulici zmlátí muže, který čte nějaký komunistický deník. Tedy je v té povídce, myslím, politický rozměr více očividný než u zbývajících čtyř textů. A je to ještě potvrzené tím, že si v závěru nechává narůst knírek. No, zároveň je to, myslím, nejméně zajímavá povídka. Protože to, že nacismus je duševní choroba, myslím, není žádné velké tajemství. Jakkoliv tenkrát to asi bylo nutnější zdůrazněvat než dneska. No, a to je myslím všechno. Opět omluvám se, že nemůžu probírat do hloubky všechny čtyři povídky, ale ústřední zeď by vám, myslím, měla stačit. Konečně ta kniha má nějakých 60 nebo 70 normostran, takže v rámci kánonu patří spíš k těm kratším. Můžete si ji teďka ještě jednou přečíst sami a Třeba si zkoušet srovnávat ostatní povídky s tím, co jsem vám řekl o ústřední povídce zeď. Tedy nakolik řeší tělesnost, absurditu existence, vztah jedince ke kolektivu, vliv totalitarismu, na existenciální filozofii, životy lidí, všechny ostatní věci. No, a jak to znáte? Jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like, odbírejte, sdílejte, komentujte, ať už máte co říct nebo ne. Algoritmus. A najdete nás taky na Facebooku, Instagramu, můžete si koupit náš merch, tedy trička, hrnky, noty si s mravenečníkem, úterky a čtvrtky od půl sedmé streamu na Twitchi videohry, v tuto chvíli Kingdom Come Deliverance, v nejbližší době se přesunu k sérii Bioshock, finančně nás můžete podpořit na Patreonu a to je snad všechno. Pište si, co chcete a za týden se u toho sejdeme. Když budete hodný, možná budu před maturitama dělat dvě videa týdně se ještě uvidí, kolik budu mít sám práce ve škole a jestli by to vůbec dan stíhal stříhat. Nazdar.